Bezpečnost, kapitán Hacker. Kde jste byl včera v noci? Tady se s nám trošku ušpinil, viď? To není moje! Hordek jste ho! Ani no! Pojďte nahoru! Děje se něco? Něco bych od tebe potřeboval, Víťo. Jim Kane, ano, my se zítra hendlas. Přebíráme případ Kirš. Kdo vám dovolil sát na mý věci? Tohle jsem našla ráno. Moc mi jste ten Vater Guter Knight. Ja. Moc mi jste ten Vater Guter Todist. Kdo tady? Kdo vás poslal? Zase se budeš prát? Vzpomínáš, jak jsme četli o té krakatici, co se nedá porazit? Tak s jednou takovou příšerou se teď musím utkat. I když se nedá zabít. Když se s ním často budeme prát, tak se unaví a zeslábne. A třeba jednou někdo porazí. A kdo? Hledám vraha, je mi jedno, kdo to je. Habe mit ihm zusammengearbeitet! Všichni mluví o tom, že to udělají. Přisahám. Víc jsem udělat nemohl. Paštenzi. Ty, co vám na tom sedí?